Zdravím vás, přátelé, mé jméno je Milan a dneska vás chci přivítat u videa při pohledu na takovou louku, spíš pastvinu. Ještě před měsícem zhruba se tady prohánělo stádo oveček, teď už je to zase ponecháno takhle. I po tom měsíci byla to víceméně taková holina, ale vyrostlo tady spoustu zajímavých rostlin a bylin. Jenom když se tady podívám tam v dáli, nevím, zda to na videu bude vidět, je dokonce i třezalka krásně žlutá v tuhle roční dobu. Nevím, jestli je to normální, asi jo. Ale všude okolo vidím. Podívám se jenom pod nohy. Jahodové listí, bršelice, spoustu travin, které taky mají v sobě, o těch jsme ještě nemluvili, které mají v sobě hodně léčivých látek. Tají trocel větší, trocel kopinatý taky, no to je jedno, ale zkrátka nechci mluvit o těch látkách, které v těch rostlinách jsou, chci mluvit o tom celku. Co tady vidíte, je v podstatě čistá energie, v každé té bylině je čistá energie. Jsou tak upraveny těma minerálama samozřejmě ty léčivé látky, že každá působí trochu jinak, ale je to spíše tou informací. Informace a energie. Já si troufnu říct, vždycky jsem se to bál někde tak interpretovat, ale na světě nic jiného než energie a informace neexistuje. Hmota v podstatě taky neexistuje. Je to složité na popsání a hlavně teď si myslím, že spousta lidí vypíná video, ale zkuste vydržet, pokud jste vydrželi až sem, protože mám na to na pomoc takovou malou pomůcku od slavného člověka. No a tou pomůckou není nic jiného než tady ten známý vzorec E rovná se MC na druhou. Což je vlastně Einsteinův takový základní nebo nejslavnější, nejznámější vzorec teorie relativity. Já ho dám zase pryč. Tak vzoreček jsem dal zase pryč. Proč vám to jenom takhle ukazuju? Někde v minulých videích jsem říkal, že nebudu sestřihávat videa, budou takové autentické. Stříhat budu pouze takhle, vypnu kameru, přejdu, zapnu znova. Takže vzoreček E rovná se MC na druhou. E znamená energie, M je hmota, C na druhou je rychlost světla ve vákuum na druhou. To znamená, že podle této teorie vlastně hmota vůbec neexistuje. Je hmatatelná. Teď nevím, jak vám to podat, ale zkusím to nějak jednoduše. Věda ukazuje hmotu jako něco hmotného, ale přitom vyvrací, že něco takového je. Jednoduše řečeno, všechno, co kolem sebe vidíte, se skládá z molekul, ty následně z atomů. A atomy jsou složeny jenom ze subatomárních částicí elektronů, protonů, neutronů. Proton a neutron je v jádru atomu, což znamená, že to by mohla být tvořena ta hmota. Ale elektrony, těch bývá většinou stejný počet jak těch protonů, což jsou elektrony záporně nabité částice, protony kladně. Je to základ fyziky. Z fyziky jsem měl vždycky tak čtyřku, možná při nejlepším, nebo při nejhorším, propadnout jsem nepropadl.
Ale poslední dobou mě tady ty věci začínají zajímat, protože jsem si prošel nějakým zdravotním problémem, už jsem to někdy vzpomínal a začínám mít kolem sebe lidi, kteří spoustu věcí vyřešili pouze tím myšlením a tokem energie. Energie je všude. A její nezměrné množství. V každém tady vemu kamínek, ukážu ho na kameru, jeho váha je, já nevím, 5 gramů. Tak v tomhle kamínku 5-gramovém, podle té vzornice od Einsteina, pokud má 5 gramů, na kilogram se uvádí, že ta energie v kilogramu jakékoliv hmoty je 25 miliard kilowatthodin energie. Takže tady by to mohlo býti hodně, nebudu počítat. Zkrátka hodně. Je to prokázané, že ta energie v těch částicích je. Člověk si to vyzkoušel při jaderném útoku Hiroshima Nagasaki, kde jadernou reakcí způsobili nezměrné škody nejenom na životech, ale i na tom okolí, na té přírodě. Dodnes je to tam hodně zamořená oblast. A nevím teď ty čísla, kolik té energie bylo vyprodukováno při tom výbuchu. Vím jenom takovou jednu věc. Tuším, že ta první bomba, když vybuchla, tak ta byla z uranu a druhá byla z plutonia. Ale to už jsou takové detaily. Zkrátka, při tom výbuchu se uvolnila energie a 5% z té energie údajně zůstalo v tom spadu jaderném. Zbytek teplo, tlaková vlna, plazma, tam vznikají kvarky dokonce, což jsou takové ty částice. Úplně ty nejmenší, o kterých člověk vlastně ví, nebo věda dokáže připustit, protože už je asi nějak viděli, nějak v tom mikrofyzice, nevím. Kvarky jsou vlastně částice, z kterých se skládají protony a neutrony v atomech. Při nějakém extrémním zatížení nebo štěpení spíše se přemění v kapalinu a v plazma. To ovšem zacházíme hodně do fyziky, takže jsem to raději zase střihnul. Přišel jsem tady kousek dál a budu se věnovat té věci, proč vlastně v těch, vidíte, tady mám zase lísteček z Biršilice. Ta hmota tu hmotu, jak bych vám to podal. Člověk nedokáže vysvětlit ani tu teorii relativity, natožpak, aby se pouštěl do kvantové fyziky. To je takový trošku další level. Ale co? Hmota. Veškeré věci z molekul, z atomů, všechny ty částice v tom jsou buď kladně, záporně nebo neutrálně nabité částice. Teď jsem viděl nějakou přednášku, nevím ten profesor, jak se jmenoval, a ten tam krásně popisoval. A kdyby veškerá hmota z celého lidstva, protože mezi tím jsou obrovské mezery, tak jak sluneční soustava obíhají planety kolem Slunce, tak i
v tom atomu ty elektrony obíhají v takových těch trajektoriích a tvoří obrovský, jakoby obrovský atom, ale on je ve skutečnosti, to jádro je úplně miniaturní, malé, takže kdyby se ten meziatomární prostor nějak vymazal a scvrkly se ty atomy, které obsahují veškeré lidstvo na celém světě, tak tam ten pán uváděl, že by se celé lidstvo vešlo do jedné kostky cukru. Což je taky logické. Logické, když zauvažujete nad tou energií. Jinak věci, což jsem taky dohledával, a taky tu hmotu nějak neberou, snaží se to nějakým způsobem popsat, ale říkají, že nesprávný název je název hmota. Správný název je klidová energie. Klidová energie, že jak jsem vám ten šutrák ukazoval, obsahuje spoustu milionů kilowatthodin energie, ale je v klidové fázi. Až nebude v klidové fázi, tak bude zle. Člověk se snaží těmi řetězovými reakcemi rozbíjet atom. Příroda to dělá obráceně, příroda je slučuje, dává dohromady. Tady vidíte, já nevím, jestli je vidět, ale je tam sluníčko, tak za mraky. Což je hvězda, uvádí se, tuším, že druhé generace. Hvězdy první generace přetvářely první prvek, který údajně ve vesmíru byl, což byl vodík, nejjednodušší prvek. Jeden proton, jeden neutron. Schlukli se do jedné takové koule, což je slunce nebo nějaká hvězda. A přetvářeli tady ty jednoduché prvky do složitějších prvků. A říká se tomu jaderná fúze, kdy se slučují. Člověk dělá opak jaderné štěpení a snaží se to nějak vytvořit. Vytvořili, tuším i nějaké, nebo ne, tuším určitě asi 11 prvků nových, které příroda ještě nevydala. Člověk je uměle udělal, nevím proč. Ale za něčím se honí. No závěrem bych vám chtěl říct, abyste se za ničím zbytečně nehonili. Protože všechno, co potřebujete, máte u sebe. Nic nepotřebujete kupovat drahého, aby vám něco, řekněme, zlepšilo zdraví. Všechno je v té přírodě. Jenom si dohledat ty informace, jakým způsobem je získat. Když jsem mluvil o těch energiích, že byste si dali, řekněme, krásný propečený 200 gramový steak, tak v těch 200 gramech by bylo 5 miliard kilowatt hodiny energie, ale většinu z toho vyloučíte. Kde, to víme všichni. Co ne, na záchodě to vyloučíte v podobě potu, já nevím čeho všeho teď, tak okolí, ale zkrátka, lidi, berte si to, co potřebujete tady, všechno v tom je, jsou tam ty informace, o informacích jsem chtěl taky tam hodit nějakou, protože budou tady obrovské odkazy na mě, nějaké komentáře určitě, co to je za vola a já nevím co, ale mně je to v podstatě jedno. Já předávám jenom informace, které mám, které znám. Ale ta informace se tam taky skrývá všude, ve všem, i v tomhle stéblu trávy. Takže pokud jsem vás neodradil, tak si odběr neodhlasujte, pokud by vás zajímalo, rozvedu do detailu nějaké věci,
Dá se všechno rozvést do detailu. A hlavně člověk ty nové informace čerpá stále. Takže bude o čem psát. Spíš mluvit, než psát. Takže budu rád, pokud se vám to líbilo. Zmáčkněte u odběru na zvoneček, aby vás to upozornilo na nové video. Protože plánuju nějaké další věci. Plánoval jsem u šípkách a nějak jsem ty věci na nich, které jsem potřeboval točit, nenašel. Nevím proč, jestli ten hmyz vymřel, nevím. Uvidíme, budu ještě hledat. Tak zatím se mějte a budu se těšit na vaše případné dotazy.